Chegar só, sem brinquedo,
Yeah.
Žiješ? Thank you.
To má 35 hektarů. To bude psaný v novinách. 35 hektarů, takže ještě tam budou. Oh.
teda. Jsem došel a obtěžoval jsem. Dostali žádné dvě pošínky. Mně líbilo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Já to neumím. A už jsem pak nám Thank you.
Thank you.
Thank you.
říkala, ze žvájke hovorí, a ke doše vodokénko, došela jsem mu otevří, a ke přidáte si? Aleš ne ty oči máš, Aleš na ty falešnico, Aleš ne ty oči máš, kého za každým se ohledá, kého potkáš na ulici, za každým se ohledá. Až ráno. Jožka dělá starostu.
Thank you.
chlapi. Ženský mají víze. Ženský to je víze. Thank you.